Tam byl nějak a holka byla úplně na mola. To je hustý, no. A nemá se auty? Ne, ona se tam poblila. Nehraje, to nebo to myslí vážně, ty. Nevím. A teďka neboť... Hej, do píči, Adélo, klid! A my jsme pak byli na ty autogramy, a tam byla u to Village Cinema. Village Cinema. Ale to je moc. A ona se tam normálně před tím kinem vychcala. Jako fakt se nalezí kalhoty a začala tam chcát. Točí do Darka, počkej, koukej. Ale jo. Ne, já jdu zavolat. Ty do prdat, nevolí nikomu, sakra, ty vole. Ne, počkej. Ne, nikomu volat. A nevoláš sedni, zůstaň. Nevoláš nikomu. Počkej. Do piči. Nevolám nikomu, jen spej. To v nás mrzlik, ty vole, co to je, už mi to. Okej, vole. Dejte mi to. Ne, to je nějak. Ne, dík, my jsme ukousla. Ne takhle scary movie, víš? To si, to je dík. Petra! Jdete zítra do školy? Ty vás si se mluvit, tak jsou prázdniny, ty vole. Jo? Já myslel, že jste ne. No, ty vole, Víš pozor. co, se říká, myslet znamená hovno vědět. Adélo, jsi očerala? Ne. Kecáš. Nesmíš být s tím doxy, to. To znamená ruku, co? No, hele. Ne, dobrý, Adélo, klid. Tady, počkej, tady je postel, tady, ale hodně. Tak, pojď. Je to fakt moc, jo. Máte z té prdely, ty vole. Adélo, jsem už nechlastám nikdy, to je normální, jo. To fakt byl mý nápad, ty vole. Ej, počkej mi mobil můj. Toho nemám? Jde mi můj mobil. Já mám tady to. Jaký debil taky. Počkej mi můj. Jsem ti prý co? Hej, a on hrál Airsoft. To je fakt dobrý, ty vole. Tyhle ty zuby. Ukaž zuby. Ukaž zoubky. Adélo, ukaz zuby. Ukaž zoubky. Betino. Bafrino, ne. Bafrino, ne. Adélo spí. Ukaž zoubky. Ukaž zoubky ještě. Hezký. Ty vole, povedený. To máme. Jde mi můj mobil. Nemal, chápeš to? Pak ho nemal. Taky ne, ty vole. Tvoje, počkej, kde je? Vole. Jde mi můj mobil. Tyhle tam není. A z ho najdu. Počkej, ale Adélo, klid, jo, fakt. Ne, Tady si lehneš, tady. Ty vole, hej, dejte si jich na čelo. Ne. Dělej. Pojď se schladit, Adélo. Betino, pojď sem, volízní, pojď sem. Botin. Zvedni mě. Jo, tak jo. Nezvedej jí, nech jí žít. Jsi se zlomila, pozor, ty. To je z té prdely. Ty vole, já jdu domů, ty vole, už. Vádu, jak si to povedlo, ty vole. Zvedni. Hej, pojď pod tu lampu, ať je takhle myslí. Pod lampu, Adélo, pojď. Jo, ať je na ty ní vidět, ty ne. Ne, dobrý, ne. Pojď. Dobrý. A má to dělá. Dojdeš tam. Ty věcí, Adélo, tam dojdeš. Má to dělá, vole. Já tak jdi klouzou ty vole. Ježiš. Tak tam povíš, Adélo. Jo, pověs nám Co něco. chceš ještě, chceš ještě to? A Dina chtěla, ne? Hej, měl jsi si někdy s kačkou? Vyslech. Co? Prej ne, nebo prej jo, to je takový Tak nejasný. co odpověz?
Kolečko? Kolečko spolu měl? Jakože spolu prcali a v kolečku všichni tři, čo? To nejde, ty vole. Ej, počkej, kolik vás bylo? To byla 4, ne? Ty vole, 2. Tam 2 nemám jste byli, mobil, takže jenom vole. počítaš, že jenom ty jakačka. Do prda tam není, sakra, neštaj mi takovou. Můj mobil. Já ho nemám. Dejte mi můj mobil. Nemáš nárok na mobil. Dejte mi můj mobil. A dělal pěkný hodinky.